ten princip superbloku je moc zajímavý. Vznikl v Barceloně, která je specifická, protože tam vlastně v půlce 19. století, po tom, co skončil v Katalánsku španělský útlak, nebo tehdejší, tak došlo k opravdu masivnímu rozvoji města. Celé to území kolem toho gotického města bylo prázdné z bezpečnostních důvodů, podobně jako v Hradci Králové. A pan architekt Cerda vymyslel vlastně velký, svým způsobem geniální urbanistický plán. A on je poměrně hustý, jsou tam sice v široce nadimenzované ulice, ale není tam velké množství veřejných prostranství. V tom je Praha trošku jiná, protože Praha má poměrně velké množství veřejných prostranství a poměrně velké množství parků v porovnání třeba s Barcelonou. A oni přišli s principem superbloku, že čtyři ty bloky spojili a uvnitř v těch ulicích vytvořili vlastně různým charakterem obytné prostředí. A je to velmi atraktivní, poměrně úspěšné. Má to samozřejmě i určitou stinnou část, protože ta doprava, která byla ve všech těch ulicích, se teď soustředila jenom do části, ale z toho zase profitují ty ulice vyčleněné k tomu obytnému provozu. Barcelona má víc takových politik, podporuje transformaci vnitrobloků, zelených střech a podobně. A to je spíš konkrétní návod ke konkrétnímu městu a my bychom měli postupovat v nějakým svým pražským přístupem. Teď v pondělí na radě bude materiál, který upravuje pražské stavební předpisy tak, že u nových budov bude vyžadována zelená střecha v případě, že nebude mít nějaké jiné využití. Postupujeme rehabilitací veřejných prostranství. Dneska jsme například představovali společně s Adamem Scheinerem Smetanovo nábřeží, které můžete vidět v jiném videu. Připravujeme Mariánské náměstí před magistrátem, které je v projektové části, Palachovo náměstí a ve všech těchto prostranstvích je tak odborně trošku složitě modrozelená infrastruktura neboli stromy a voda tématem.